Musíš ještě rozbalit. Já ještě vyrábáč, ne? No, to je vysávač. Já je ruční. No, ruční to je. No, je. Ukaž pořádně to vytáhně. Ne, ne. Jo. Ne, tak. No, to je Maria. Ale jsou tam dole i baterky a krém. No, tak máš to. Aby to nebylo. Kovat, kovat. Uj, uj. Děláš? Jo, nesmí mokrý hadřík, prosím.
mokrej hadří. Kaž, a teď jí dáš takhle, hele, a teď budou koukej zelený. Dones mokrej hadří, kde naprosím. Aha. Jen na červenou. No. Berči, pojď se mná. Berči, jo. Tak už jí drej. Už to není. Koukej, táta už na to přišel. Já ti to, To jí to nedám, táta má hračku. A už to mě nejde. To nebo bude zase historicky dva. Tak pojď čarovat. Pojď, Barunko. A dá, pojď. To je taky za plán. Tady ti to chytím, co? Hala, podívej se. Yeah. A tam máš kouzelnou knížku, to když na to budeš koukat, tak to budu dělat. No, jo. Je to právě zbírat. Jo, to je taky krásný. Jo, to si, jo. Tahle ta knížka je přesně podle toho nového filmu, ne? Jurský svět. No. Ale ona to má na flešce a normálně každý černý. Jsme dinosaury. A ona z toho úplně hotová. Teď si ho bude chytat. Toho T-Rex tam se žere člověka. Víš co? A ono nic. Jsem to ani nahnaná. Čtyřletý dítě a ona na to čučí. A jí se to líbí. To jsou dinosaury, víš, maminko. A pozor, aby tě nesežral. A takový prostě. Jo, a tady teď tom, jaký bude běhat. Můžeš se mi ztratit? Tady je. Ještě hele, většina ho. Utíká za tebou. Jak divně, ne? Počkej, kde je? Ježišmarja. Kde je? Ty jste mě čepůj. Já tady máš takovou tu, ne? Tady je. Co mu je? To je teda kouzelný. To je vy. Ty brďo. Já si pamatuju, že jsem tenkrát dostala tu čurací panenku. Člověk byl rád za panenku. A co mi? Takovou velkou brkačku to byla. To je fakt, jak kdyby fakt tady běžel živej. Jo! Koukej, dinosaurus, vidíš, jo? Dejte si ještě další křeslo. A tady to křeslo ještě tam už je ten nějaký. Vidíš, jo? To nechodí samo, to jako ty ovládáš, jako veře. Já to ovládám. Hele, koukej. Hele, dinosaurus tě chytí! No, chodí. Já jdu sem. Jo, sedni, kam chceš. Vejdeš se tam. Koukej. Král mi takovou úplně utek. Teď skočí na Honzíka.
Hala, skočí na tebe. Ukaž to Hanzíkovi, jak to nevidíš. To naskenuješ a ono to pak tady běhá. Ježiš, počkej, mě se to nějak o to. Máš hezký šatičky? No má, to je kouzelnice. A kouzelnou hůlku má. Marunko, běž, nemusím vysvětlit nápisníka. Já se jdu fotit, tati. Ale malý zombie. Pojď, jdeme, pojď. Jo. Jdeme dopředu, pojď. Čekáme na tašku, až bude papíro. Potřebuješ penzetu a lupu, nebo co? To nekouče, vy? Zombie. Pejšek, ne. Nestrkej mu tam. Pojď, jdeme, pojď. On hlídá, Yes. Oni mají zvíru psa? To ten? Lido? Na fotě? Hezký. Tady dítě fotí. Hezký. Na vrcholcích noci panuje sníh, ani stopa po lidech. Samota království mě, královnou jsem loček všech. Už kvílí vítr a hřmí bouře v srdci mé. Zlobu vyšeptám v tichu mrazivé. Já byla v zámku vězněna, skrývej city, buď cínka zamčena. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Svět zná tvá zvon. Najednou, chci skončit s tou hloupou hrou. Najednou, dveře prásknu za sebou. Já jsem svá, to chci dokázat všem. Bouři rozkvétám a mráz v duši vítězí nad sluncem. Je zvláštní, jak z té dálky se všechno menší zdá. I ten strach, co ve mně vládnul, je loutka bezmocná. Jen vyzkouším, jak mocná jsem, a k výši na mě zvedne zem. Mé říši bez konce chci žít, klid mý.
ty. Jo. Konce život svůj. Jo, všechny dárky. Jo, ještě takovej velký hezký mouták máš, jo. Ale ještě potom tak se nám popolky, jo. Popol se vybil, vybil. Ale ty se aspoň podíval, nikdo se jim nepodívá. Ty se podíval aspoň. Vidíte sír, mako, sír. Sír. No, pojďte. No, to je krásná fotka. To je maminky. A kukala se, co to je? Ona potom, ona to rozdá. To je její. A tamhle to je tvoje. Já děkuju. A děkuju, to je tvoje. No, to jo, srdečka má je tvoje, no. Ježiš, to je hezká troška. Barlu. Já jsem mi to tam dala, dobře to pobíkáme. Je tam jak princezna. Can you keep a secret? Flying pixies are real. New Hatchimals crystal flyers. The magic is in your hands. Only you can make her fly. A little touch and her glittery wings flutter and twirl. The magic is in your hands. Hatchimals pixies crystal flyers. You'll be charged each month. Vyhodí? Vypnou. Ne, jak to? Vypni to. Ale mě Baru díky tam. Ne, počkej, jak to máma dělá, mamo? Tam něco zmáškla, ne? Ne. Za něco jí dotáhala. Za co? Mamo. Mamko, jak to udělala? Prosím tě. Já bych mi to zprovozila, jsem hodinu mluvila s prodávajícím. Já jí... celou tady rozmoncovala šroubky, ne? Babi, kde je to? Protože pán mi říkal, tam musíte dát baterky. A teď já to rozhajel, já mu píšu a kam. A on mi pak říká, a vy má, já, protože já říkám, ty jste mi k tomu poslali to USB. A on říká, jo, vy nemáte tu panánku plavat. Já říkám, ne, já mám tu lítací. Ježiši. A on mi říká, takhle ze strany, tady vidíš, takhle blbě to nešlo vidět, tady je takový šibik. No. Když to vypneš a znovu zapneš, čekáš, až ono se rozjede. No ale ona u tě vypítá, víš? Ježiši! Měla křivý křidílka. To je blbý. A to není obrácení. Počkej, ale tady ještě jedna. No, protože to byly dvě fakty, no. Ale tady ještě jedna. Tak jednu si necháme tady, jednu si vyptá, spíš asi myslím v létě venku, že to bude. To ti ale odletí zase venku. No, ne, odletí. To by měla zdrova, kde odletěla. Ale počkej, ne, ona má ty křídla blbě. Jo, je to neštudovaná. Kdeže se to zapíná? Počkej, vidíš, tady to křídlo dané. A jak, co s tím je? Tak, musíš to srovnat. A ukaždý, jaký čulík? Tady je takovej blbej malej. Kde? Takhle, tady nad tím černým. No. Tak tady takhle ze strany. No, tam je, já ho vidím. Já ho nevidím. Vidíš, teď? Koukáš pustou. Já tady. Koukáš. Ježiš, Běž si to pustit na chodbu. Víte to pouštět ven, no. Ale víš, co tam to ukazovali na tom, jak ty děti tam krásně, ne. Počkej, ať je to srovná, Dane. A jak to srovnáš? Dobrý, ono se to časem srovná, Dane. A potom to vypnu a zapnu. Jak jsou starý ty baterky? No, ví.
Chvilku čekej. No, takhle to musí začet a... Ale už to jede. No. A pěkně ruku. Počkej, já to taky zkusím, Lukáš. Vypni a zapni. Maruš. Budi rodiče mají račku, no. No, tak a pěkně musíš... Já, no. Počkej, já jdu na pompu, to musí se nějak na to filiš trošku. Tady mám, jel se kámen celý bic. Hele, to má zapraš. To je dobrý, to je tam prvně, není dobrý, to je blbárečko. Ježiši, tak to je sranda. Já to nejde. No, teď jsem to zapnul a dělal. Hele, normálně. Je, já zapnu. To má můžeš asi k autu. Potom. Jo. Ale bliká to, tam máš pak tu blík. Hele, vy máte větší obejvák, pak to, ty to máte větší. Na chodbu to zkus, na chodbě, tam je to vyšší. To tam měl doma taky takový takový propos. Hodně, jdeme za dveře to zkusit. Musíš si pak nabít, ona už asi je vybitá. To si tady s tím lítala jak dlouho, mámo. To má dělat to. To se vládá auto. Jaha. Jde do hlavy. Jde do hlavy. Ať jste byli. Ať jste byli. Jeden. Jo. Jo. Da. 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 A bovečka máš si tady. Děkuji. Ale to se otevří až potom. To je taky... Možná ti to udělá radost.